Čtverka, čtverka. Anik Tynakov dodočila do první zatáčky na první pozici. Anik Tynakov, Večka Bílá je tam na druhé pozici, to je s trojkou běžící Bastien Sarelli. Pole uzavírá Dečka modrá a červená, to Bastien z Vifelaja, Bastien z Vangary. Podívám se opět do čela, nic se nemění, pořád je to při stejném. Ale změněno, Dečka Bílá je v čele, to s trojkou běžící Bastien Sarelli. Bastien Sarelli mírně v čele, doběh 3-4. 3-4 z mého pohledu, takže změnilo se tam něco za tím velkým keřem, přes který já nevidím.